tak já jsem se k této práci dostala svým způsobem náhodně, protože já jsem studovala před 3 lety, když jsem tady nastoupila, tak jsem studovala ještě bakalářský program. A shodou okolností jsem končila v minulém zaměstnání. Dívala jsem se na internetové stránky, padla mi tam do oka základní škola Amos. Řekla jsem si, proč to neskusit, hledali tady tehdy tandemové učitele. A tehdejší paní zástupkyně, paní Gassior, mě pozvala na výběrové řízení. No a domluvili jsme se a já jsem tady už vlastně třetí rok. Obecně bych si troufla tvrdit, že rámcové vzdělávací programy, respektive potom školní vzdělávací programy, jsou přesycené. V češtině je to markantní. A mnohdy mám pocit, že se snažíme z dětí vychovávat malé lingvisty. A vlastně neklade se takový ten větší důraz na to praktické použití té češtiny. Povinnou četbu, já to říkám i svým žákům, já ten pojem nemám ráda. Já ho úmyslně ani neříkám. Já tvrdím, že vždycky dávám dětem doporučenou četbu. Mm-hmm. A ta povinná četba zavádí takovým trošku takovou povinností muset něco. A já si myslím, že literatura má především bavit. V podstatě jsem dlouhou dobu, 12 let, působila vlastně ve sportovním odvětví jako sportovní poradce pro cyklistiku a běžecké lyžování, potom proběh a tak dál. Ale myslím si, že ta čeština je prostě pro mě víc atraktivní a naplňuje mě více. Hodnocení v češtině je pro mě vlastně úplně jedna z těch nejtěžších prací. Protože samozřejmě klasické škálové hodnocení je od 1 do 5 a ne vždycky je to jednoduché posoudit, jestli ten žák napsal třeba test na 1 nebo na 2 a teď jako může se pohybovat někde mezi. Amoscast. Další díl v sobotu 1. června ve 12 hodin.